Ahoj, ahoj, já zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítám vás opět tady v Německu na statku Hof Bergmann, kde mým cílem při snažení hospodáře je vydělat peníze na místní vinohrad a vinné závody. No a už tady v podstatě plním si ten svůj cíl tím, že například jsme rozběhli prodej našich čuníků na maso. My jsme minule už první várku masa odtud odvezli, máme ji v chlaďáku, no a já jsem tady teď aktuálně přivezl další várku čuníků. Než se k tomu dostaneme, tak já vám chci v prvé řadě poděkovat za to, jakým způsobem sledujete tady to mé hospodaření Hof Bergmann, protože ty čísla jsou opravdu nádherná, nádherné lajky, komentáře jsou tam, takže já vám za to strašně moc děkuju. Kdo nemáte odběr, určitě ho dejte, protože tato série 100% bude dál pokračovat, stejně tak jako série s farmářem Kláskem, tak ať nepropásnete nějaký další díl. No a ještě chci také na začátku videa poděkovat za neustálou podporu formou super díky od Tomáše Cintuli, takže děkuji moc, a také Pal64, takže i Pavlovi děkuji za jeho donaty formou super díky. No a samozřejmě také děkuji všem, kteří svůj odběr dali už v minulosti a stále ho drží. Takže díky moc a pojďme na ty čuníky. Já jsem to udělal nakonec tak, že aktuálně těch čuníků jsem nepřivezl plnou tu vlečku, protože minule nám tam čuníci zbyli. A mám pocit, že to bralo 10 čuníků, jestli teda si dobře pamatuju. Ale mám pocit, že ano. Jenom teď nevím zase s tou výkládkou, jestli já zase nestojím blbě, protože já mám pocit, že tamhle jak je ta tlapka, tak se to vykládalo, že jo. Já se myslím zase zastavil špatně, nevadí, takže zase zmatkuju, ale to víte, no, je to teprve druhá vlečka, já si zvyknu, pak už to půjde jedna báseň. Tak, já myslím, že takhle by to mohlo stačit, pojďme to zkusit, jestli to půjde teď. No, jasně, že jde. Tady mám 3, ty jsou z minula, ty nám zbyly minule, tak. Takže vyložit, výborně. Teď se to podařilo, takže to je přesně, jak jsme chtěli. No a já si samozřejmě s touhletou vlečkou zajedu zpátky na statek, protože je zbytečné to zde nechávat, poněvadž další cesta sem k řezníkovi bude s vlečkou. Budeme opět tedy nakládat hotové maso. Tak. No a další čuníky sem zavezu zase, až si vyzvednu masičko, budu dělat prostě takovýhle kolečka, nebudu to nějak jinak kombinovat, samozřejmě dokud budu mít prasnice, ale potřebuji nejdříve mít samozřejmě co nejvíce mladých. Tak, tady musím podívat, jestli něco nejede. Potřebuji mít co nejvíce mladých a ty mi pak budou dospívat a ty budem prodávat. Takže úplně zase nebudu teďka jezdit nějak často, protože těch prasnic bylo tuším 50, jestli si pamatuju, no a 20 jsme prodali a něco musím nechat, protože samozřejmě mladé prasátka, než dospějí, tak to nějakou dobu potrvá. Tak a já když teď uvažuju, tak vlastně já tady sjedu k poli, protože já jsem zapomněl, tady sejeme pšenici a trošičku problém je v tom, že ten zaměstnanec mi tady už úplně nefunguje, nebo ten brigádník mi tady úplně nefunguje, tak abych potřeboval, budeme to dosít za něj a u toho si zrovna řekneme a připomeneme, co jsme tady vlastně minule podnikali, kromě toho tedy, že jsme začali osívat tady tu pšenici. Já si na to trochu rozsvítím, protože tu strukturu toho osetí vidím hodně, hodně mizerně. Tak ať se zbytečně nešídím o výnos. Tak a jedeme. Dobrý, jede to, jinak já už zase zpátky jedu na volantu.
takže už bych neměl tak často bourat jako minule, ale vidím, že tady buď jedu já křivě, nebo jel křivě předtím ten brigádník, nevím, nevadí, srovnal jsem to. Vidíte, a tady to končí, tady on se vždycky sekl, protože měl za to, že už je konec a že už má hotovo, takže já to budu muset dodělat a příště ho musím posílat z téhleté strany od té silnice. No, hlavně asi si to asi do příští sezóny zapamatuju. No, uvidíme, uvidíme. Tak. Najedu. Spustíme a teď tedy už se dostaneme k tomu, co bylo minule, tedy kromě téhleté pšenice. Jsme tedy byli pro to maso, to jsme uskladnili v chlaďáku na statku. Já jsem samozřejmě poté ještě doskladnil ten zbytek, co jsem měl na té vlečce. Takže to už je všechno v chlaďáku nachystané, až to budem prodávat. Tak. No a potom jsme umyli náš kombajn Fočlita, který už nebude potřeba v této sezóně, protože už nás čeká pouze řezání kukuřice a na to máme řezačku samozřejmě. Takže jsme ho ospršili. Já jsem původně měl v plánu udělat i servis, ale protože dílnu máme nahoře na statku a už jsem s tím nechtěl přejíždět, tak servis uděláme potom před sklizní. Nakonec je to možná i logičtější, proč by měl oservisovaný kombajn potom stát v garáži. Vymění se olej a takové ty věci, filtry a tak dále, tak to se všechno udělá před sklizní. Myslím, že i v reálu se to tak dělá, že se ten traktor oservisuje předtím, než se začne používat. A pokud ne, tak já si to tady takhle udělám. Tak, op, teď jsem se díval, jestli se nahrává video a sjel jsem mimo trasu, takže tady zpátky, no jak říkám, blbě to tady vidím, já bych si přál, kdyby existoval nějaký mod nebo udělali nějakou úpravu autoři Farmingu, aby ta struktura té práce na tom poli byla daleko výraznější, protože já tady potom s tím takhle bojuju a samozřejmě mohl bych si říct, že jak to vyjde, tak to vyjde. Nemusel bych využívat každý milimetr pole, ale zase na druhou stranu je to škoda. Tohle není nějaké 20-30 hektarové pole, u kterého by mě pár vynechávek samozřejmě nevadilo. Tady samozřejmě každá vynechaná část je na škodu, že? No ale třeba teď to zase prostě trefit, jo. Kdybych neměl rozsvícený, tak fakt nic nevidím. No ale tady by to mělo být ono. Takže dáme si dolů sečku. No a myslím si, že jedeme naposledy tam a ještě jednou zpátky. A sečku přesuneme potom na to pole u silážní jámy. Tam máme pokračovat v setí, no a tam doufám, že už mi ten zaměstnanec bude jezdit, takže nebudu muset dělat tady tuhle tu akci, kterou dělám teď, kdy hledám jednotlivé kousky na poli, kde to není oseto. Tak. No. Ještě tady je jeden řádek, no, tak ho taky ještě uděláme. A víceméně už by to mělo být všechno. Tak.
No a kromě toho, že teda zavezeme na pole k té silážní jámě sečku a začneme tam usívat, respektive začne nám tam osívat brigádník a my se přesuneme na to políčko, kde jsme minule se společně loučili, protože tam ještě zbývá trochu dohnojit. A poté tam je potřeba samozřejmě orat, ale myslím, že asi to budu orat už hned. No, zajedeme se tam podívat. Já tady nechám toho forčita s tou vlečkou. Doufám, že potom nezapomenu a nebudu to hledat. Tak a potřebuji spíš rychle převést tu sečku, ať práce nestojí. No a uvidíme, jestli stihneme se už pustit i do toho řezání té kukuřice. Už by to chtělo, máme dvě pole samozřejmě, takže trošku času to vezme. Tak a já jsem říkal, že tady už na tohle poličko budeme osívat ječmen, protože pšenice máme dost, my jsme to největší pole u té bioplinky měli s pšenicí, takže za chvíli si můžeme i ukázat, té pšenice máme opravdu zásobu. Takže já si myslím, že šrotu na výrobu krmiva máme dost, já mám i krmivo ještě z minulé sezóny, takže nemám obavu, že by mě nestačilo. Můžeme se na to teďka mrknout. Máme teda pšenice 65 tisíc. Ječmene máme 59 tisíc. Je pravda, že plus minus toho máme stejně. Já ještě nevím, kolik toho ječmene bude na ten slad potřeba, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že nevím, jestli zvládnu ještě tedy osít tady to pole, které nás čeká dohnojit, raději tu pšenici zasadím tedy sem nebo oseju, protože tady nevím, jestli na tu šestku to úplně ještě stihnu. Takže z tohoto důvodu. Tak pojďme si to hlavně teda přehodit. Zapomněl, čím se to dělá, zetkem. Tak a potřebujeme ječmen. Tak výborně. No, ječmen máme nastavený. Teď co se týká toho pole, já si myslím, že logické je, když ho začneme osívat tady z této strany. Tady by nemělo dojít k nějakým problémům ze strany toho brigádníka. Tak a necháme ho jet. Výborně. Brigádnice opět. Tak a už jede. Krásně. Zkontrolujeme, jestli je to teda ječmen. Je to ječmen. Jo, takže v pohodě. Budeme to v podstatě mít tak, že tedy tady na tom poli u té bioplinky tady bude pšenice, tady bude ječmen, tady kde jsme teď. A pokud stihneme tohle pole, tak ještě taky dáme ječmen. No a tady to pole 12, tady bude předplodina a totéž potom po kukuřici. No a budeme sem osívat potom kukuřici, následně sem také kukuřici a na tu dvojku ještě uvidíme, co vymyslím. Něco, jak jsem říkal minule, něco pro ten zisk uvidíme. Pojďme se teda přesunout tady k tomu našemu poli, kde máme hnojit. Potřeba tam moje práce teďka, protože já už jsem vyčerpal veškerou tu močůvku z toho zásobníku, ale ještě máme nějakých zhruba 6000 litrů našich prasátek. Takže to budu teďka naložit a myslím si, že v pohodě s tím tady to naše políčko dohnojíme. Ještě nám možná něco zbyde, ale už spíše pro příští sezónu. Hnojení těchto tří polí, ty jsou dohromady s tím polem u té bioplinky natolik velká, že tam samozřejmě nebudu mít ani dost močůvky ani dost mrvy, takže to budu hnojit
umělým hnojivem. Tak, zajedeme tady k čumínkům. Díky vašim radám už vím, kde se tedy z vepřína močůvka čerpá. Takže tady zkusím nacouvat, ať nemusím couvat pak s plnou cisternou. Tak, jedem. A přesně tady je to místečko, odkud budeme tedy čerpat močůvku. Tak, mělo by to už být v pohodě. Tady je akorát blbá ta kamera, ale jo, už se to plní, podívejte. No uvidím, já si myslím, že tam bylo nějakých 6000, takže nebude to celá ta cisterna plná. Ale 6000 by mělo bohatě stačit na pohnojení toho políčka. Než se to naplní, já si zkontroluji svůj takzvaný farplán, jak to teda tady mám. Takže odvezli jsme čuníky, vyložili to mám. Doosívat pšenici u bioplinky, to jsme udělali. Dohnojit malé pole, to máme v plánu teď. A další pole, že máme dávat ječmen. No, takže já myslím, že už máme akorát na řadě opravdu tu kukuřici. Tak, vidíte, je to tak, 5400, ani necelých 6000 tam teda ani nebylo. Ale myslím si, že tohle bude úplně v pohodě stačit. Takže pojďme na to. No, já pak ještě musím zkontrolovat naše čuníky, jestli něco nepotřebují. Jsme jim eventuálně navezli. No a pokud už nic nepotřebují, začneme chystat řezačku. A začneme se připravovat teda na siláže, no. Já ještě pořád přemýšlím nad tím, jestli vozit tu vlečku. No, chtěl jsem říct, že pořád ještě uvažuji o tom, jakým způsobem to provést. Jestli vozit vlečku za tu řezačkou, anebo jestli teda v součinnosti s nějakým brigádníkem to jezdí. Tu vidíme, vyzkoušíme obě varianty. Vidíme, co bude vhodnější. Tak, pojďme tedy. Jo, to se přímo už jenom zapíná. Takže pojďme si to dohnojit. Tak, vypneme. No a teďka si tady zkusím nějak rozumně najet. A dohnojíme tady ten pás. Tak, pojďme na to. Tady vidíte, že to pole je trošku takové zešikmené, takže možná tam ten začátek nebude v tom rohu, ale to zase nemusí být to pole úplně kompletně do nějakého detailu. Tam je důležité, aby bylo pohnojeno hlavně tam, kde bude nejvíc plodiny. A to je samozřejmě ne na krajích, ale od krajů směrem do středu. Tak, máme. Se dívám, kolik máme hnojiva, nedívám se, jak točím s volantem. Tak máme 3400, což znamená, že bychom minimálně tady tuhletu část měli zvládnout dohnojit. Tak já tam zkusím zase najít tak, ať mám co nejméně ztrát. By to mohlo být. Tak, jedem. Nadávám to trošku z větší dálky. Jo, takže tady to krásně vyjde. To je paráda. No a teďka já sedu nahoru ještě, protože já myslím, že nahoře ještě taky je potřeba dohnojit. A pokud nedohnojím tady ten proužek, tak ten už nebude vadit, to už nebude mít na výnos tak velký vliv. Takže ano, vidíte, tady ještě potřeba
takže tady dohnojíme s tím zbytkem. Tak, spustíme a jedem. Jinak, jak jsem říkal už minule, tak nepoužívám to dvojité hnojení, protože tolik té močůvky nemám, takže pak to další hnojení provedeme klasicky tím granulátem, jako jsme to dělali minulou sezónu. Tak, kolik máme? 1300, to by mohlo víc, co říkáte? Jo, tak to vyjde. No, zbylo tam 300 litrů. Nebudu to v té cisterně nechávat. Pojďme s tím dohnojit ještě tady ten kraj. Byť nebude komplet, bude část pohnojená, ale než to nechávat zbytečně v té cisterně, tak přijde mi lepší to tady vypotřebovat. Tak, to bychom měli, takže pohnojeno máme. Já to tady zkusím a vědu trošku do pole a otočím to takhle. Cisterničku zavezu zpátky k prasátkům, protože tam ji vždycky najdu. Tam mě logicky napadne, že ji mám toho napouštění té močůvky. Jinak tady už mám nachystaný jak pluh, tak potom kultivátor, takže můžeme tam hnedka s prací začít a použijeme na to opět tady toho John Deera. Ještě mrknu těch prasátek, jestli je všeho dost, jestli nebudou potřebovat něco ještě doplnit, přeci jenom. Tak, zase tam s tím nějak nacouváme. Potřebuju. Tak, dám to tady takhle pod ten strom. Ideálně. No, paráda. Takhle si myslím, že to může být. Odpojíme. Tady vystoupíme a zkontrolujeme naše prasátka, jak jsou na tom. Tak, co se týká hnoje, tak určitě bude potřeba pouklízet. Jo, něco tady mají pašíci. Dobře, tomu se pověnujeme později. Asi možná zítra ráno by to mohlo být ideální. Podíváme se, mají krmiva, mají dost. Já jsem chtěl spíš vidět slámu. Slámu mají taky, takže já myslím, že není potřeba jim aktuálně tady nic doplňovat. No, tohle bych jim tam možná mohl navést, to je pravda. Tak jo, tak ještě to jim navezeme. Já teda popojedu s John Deerem k poli. Tam teda zaúkolujem toho brigádníka a pak se vrátím tady k prasátkům. No a pak ještě nachystáme řezačku. A příští video začneme tedy s řezáním tady té naší kukuřice. To bude samozřejmě na celý díl. No, tak ještě budu muset najít trošku líp. Tak, zkusím takhle. Jo, dobrý, teď už se tam snad dostaneme v pořádku, ano. Tak, zapřahneme. No a já ho pošlu tady od silnice, to bude nejlepší. Jo, tady přes stromy nic neuvidím, ani já, ani vy. Tak, tady
Tady můžeš začít, kamaráde. A ještě musíme zkontrolovat, jak je na tom ta brigádnice s tím setím. Dobrý, takže tenhle jede. Super. Jo, to bude dobrý. To bude dobrý, tak a mrkneme se, jak jde to setí. Dobrý, jezdí, takže to je OK. Pojďme teda na ty prasátka. Uklidit jim trošku to krmivo do koríka, protože místo tam teď je. Jo, tady mám nachystaný potom ty brány na tu kultivaci. No a tady teďka zaběhneme pro ten menší manipulátor sodržící, ten mám tady. Tak, jo, akorát, že já tady mám, aha, my jsme minule řešili něco s balíkama. Já tohle odvezu, prohodím to za lopatu, nebo za lžíci, jak to chcete. Doufám, že ji mám tam, kde očekávám. Jo, tady mám ještě tu ifu, protože já myslím, že budeme hnojit s ifou, ale tak budeme určitě hnojit v budoucnu, takže akorát, že ji nebudu potřebovat vyloženě hned teď. Tak, dáme to tady dolů. Prohodíme si to za lžíci. Tak, vezmu tuhle, to bude stačit. Závaží bych neměl potřebovat, takže jedem. Nabíráme to. Já jsem potřeboval tu vlečku, takže proto je to tady takhle na zemi, jinak samozřejmě, abych to na zem nesypal, ale byla potřeba vlečka, takže nebylo zbytí. Tak, já teď se podívám, jestli mi to půjde takhle nasypat. Ukaž. Já, vypadá, že to jde. Parádička. Ještě, že máme takové šikovné stroje tady. Tak. Asi to tam ještě úplně všechno nevejde. Tak už máme 100%. Dobře, tak nechám to tady. A budem postupně ještě doplňovat, až budou potřebovat. Tak vypnem. No a dejte si. Šuníci. Baští, baští. Tak super. Tohle máme hotový. No a půjdeme teda na ten statek dolů. Tam máme řezačku. Podíváme se, jestli bude potřeba provést nějaký servis. Doplnění paliva a podobné věci. Tak, zapřáhneme teda tady tu vlečku s touhletou. Vlečkou zkusíme jezdit za řezačkou. A tu vlečku, s kterou jsme byli pro maso, tak s tou budeme jezdit traktorem a vyzkouším teda i spolupráci s brigádníkem, kdyby tedy brigádník jezdil v řezačce a já pojedu za ním s vlečkou s traktorem. No a ještě si teda na závěr videa spolu zajedeme na poli s tou kukuřicí a ještě si dáme jeden řádek. Aby jsme si ověřili funkčnost, no a příště tedy vyzkoušíme obě varianty, to znamená jak tedy sklizeň s vlečkou, zařezačkou, tak spolupráci s brigádníkem. Tak, tady potřebujeme se dostat za tu zatáčku. A tam pak máme nájezd na pole.
Co ten náš brigádník s tím setím, jak je na tom? Nevidím ho nikde. Bude asi nahoře za tím horizontem. Tak, tady teda potřebuju sjet na to pole. No a zkusíme tady ten začátek. Tak, já potřebuji rozložit odhozovou růru. Tak, teďka potřebujeme zapnout kombajn. Výborně. No a jeden do toho uvidíme. Tak co, jede, výborně. Výborně, funguje to, takže zahájeno řezání kukuřice. Parádička. Takže takhle nějak to tady budeme sklízet v příštím díle. Určitě vyzkoušíme obě varianty. Jednak tuhletu variantu a jednak ještě variantu, kdy budeme jezdit společně s brigádníkem. Já ještě zkusím do té doby nějak zjistit, jak funguje to silo ohledně zpracování té řezanky na silaž. No a už bych v příštím díle věděl. Já si myslím, že pro dnešní díl by to takhle mohlo stačit. Já vypnu motor, ať se slyšíme. Vystoupil přímo do kukuřice. No a pohledem tady na tuhle soupravičku, s kterou tedy budeme příště pokračovat, se budu s vámi loučit. Děkuji vám za zhlédnutí, že jste se dodívali až sem. Budu samozřejmě rád za lajky, za komentáře. Doufám, že vás nadále tahle ta série bude bavit tak, jak vás baví. Já vám popřeju, ať se vám na vašich farmách daří. Ať vám vaše farmy zkvétají, dělají vám radost, ať vám se také líbí mé videa. No a zvu vás zase k dalšímu dílu tady z Hofbergpan, takže příště. Ahoj.